Kingsong 18L, tak co si o ní myslím? Absolutně úžasný. Mám zatím 150 km najeto, takže ještě nemám odemknutou tu maximální rychlost. Ale už se to blíží. Ale jel jsem teda už tou aktuální 40 km/h a to už je teda rychlost, že ani nevím, jestli to zvedat budu. Ono bude možná i bezpečnější tam mít nějakou rezervu, kdybych najel, nevím, do nějaký díry. A oproti tomu, na čem jsem jezdil doteď, V5F od Twinmotion a V8, tak je to mnohem stabilnější, je ve velkých rychlostech. Úplně na V5F, tak i když jedu jenom těch 25 a přejdu přes nějaký malý hrboly, tak cítím, jak je to hrozně, no, ne přímo nestabilní, ale nemá to tu váhu, nemá to tu stabilitu, takže se to snadno rozvyklá a tady to prostě přejede jak tank všechno. Přijel jsem tím i velký, i nečekaný, když jsem nečekal, tam je hrbol, no a přes to přelítlo, jenom mě to lehce vyděsilo, ale úplně samo krásně se to tam stabilizuje a jezdí to parádně. Co se mi na ní teda líbí, tak je to, že na to, jak je velká, čekal jsem, že to bude mnohem hůř manévrovatelný, že to nebude ovládat vůbec, že všichni jako děsili s tím, že 18 palcový to už, že to je jenom na velké vzdálenosti a ve městě, že se to nedá s tím pořádně dotáčet, ale tohle to úplně mě to překvapilo úplně krásně, tím přijímám zatáčky, jsem schopný se otočit skoro na místě. A vidíte, a dokonce jsem schopný, i když jsou ty pedály hodně vysoko, tak je škrábnout. A to už tomu patří. Už se mi to stalo víckrát, ale je to fakt paráda. Nevýhody, no, kromě toho, že je to ohromně těžký, tak jediná nevýhoda, na kterou zatím myslím, je ta, že ještě nejsou vyřešený problémy se zamykáním. Že někomu má asi 10 lidem ve světě, tak když vedli vedle sebe za rukojeť, tak se jim zasekla, museli ji rozebrat a odpojit baterii, aby to dali zase do pořádku. Tak to ještě snad není úplně vyřešený, i když už snad Kingsong tak mají nějaký nový firmware, který testujou. Snad by to mohlo být už za náma a pak se nebudu muset bát v supermarketu, že mě to vybouchne. No, přeháním, to nevybouchne, ale mělo by se to pak, když se to zamkne, hodně začít zahřívat, takže jako strach toho směru mám. Zatím vždycky, když jdu do nějakého supermarketu, tak mám, chci říct, radši svou starou V5F, protože je to i kompaktnější, jednodušší, skladnější, lehčí. Tak na tohle ty věci to je mnohem lepší. Už jsem najel na jedno nabití asi 50 km, vládlo by to možná i víc. A to je paráda. Je pravda, že těch posledních asi ty 4 čárky baterie, tak to fakt omezuje rychlost. Pokud to omezuje třeba na těch 30 km/h, tak je to pořád paráda, 20 km/h už je docela otravný. A pak už jsem jel na ty poslední 2 čárky, tak mě to i upozorňovalo hlasitě, že to mám nabít. A neměřil jsem to, ale jestli to jelo, nevím, možná to těch 20 km nebylo. Oproti těch 30 a 40 mi to přišlo neuvěřitelně pomalý. Teďka už jedu taky asi, se normálně podíváme. Tam máme 3 čárky. Nevím, jestli to je vidět i na videu. Takže v tuhletu chvíli bych tam měl mít, vyzkoušíme pocitově. Myslím si, že tam mám už jenom těch 20, a nebo se můžeme podívat i na mobil, to bude možná jednodušší, to tam rychle střihnu. 30 km/h, tím jsou kapky. Hlásí, že mám zpomalit 20% baterie. Takže zatím ještě dobrý. Takže až pak na ty posledních pár procent už to jde opravdu pomalu. A je hodně otravný, že i když jsem tu malou rychlost jel, tak to hrozně nahlásí většina z všechny strany. Please decelerate, zpomalte a zároveň
takovou dlouhou větu, něco jako low battery, please charge it up, něco v tom smyslu a huláká to na všechny strany, je to trošku trapný, když kolem chodí lidi. Ale to jsou jen takové drobnosti. Teďka následuje nějaký sestřih toho, jak jsem byl po městě a i v takovém menším terénu, tak si to užijte.